poslední štědlířka. Máš, jo? Jo. A vlastně to zvíře tam vleze. A když tam vleze tudy a návnadu dáme, tak našlápne na ten nášlap, bude to udělat tohle. Tak vlastně při těchto způsobech odchytu používám takzvaný sklopce. Nastražili jsme dva. Jsme dali narkózu a počkáme chvíli, až už se trošičku. Tady ani ty starostové nevolali. Oni to ví, že to tam je 4 měsíce takhle. A až v pátek mi volala nějaká holčina, že se na to nemůže dívat. A říkám, v pátku chytáme. No. Tam dám tu podložku. My tam dáme to, tady ten... Já tam dám čistou podložku, když jsme to teď... No, hodně na čisté, to tady ještě pěkně máme. Tady počeš. Jo. Můžu poprosit, jak na to spolu. Proč já zase? Jaký hrát tam, kde je hodně.